Na policie Praha. Dobrý den, prosím vás, já jsem teď ve Vršovských Osadech. Je tam nějaký chlap, který kope na dalšího chlapa na zemi, takže tam možná i škrtí. Chlap je v hnědý bundě, ten, co ho napadá, rifle a červený pásek. Dobře, tak posílám Vítku, jo, na místo. Super, díky. Naschle. Ostra prohlídky cesta venku volný Vršovského sady, asi 20 metrů od hlavního nádrží směrem na Václavský náměstí, muž kope do dalšího muže na zemi a škrtí ho. Má hnědou bundu, rifle a červený pásek. 91. 90. Ten, co ho máte na té lavičce, se šedě mikině kopal do hlavy několikrát. Ono to přece není ten, ale to je ženská, to co leží na zemi. No tak, to nejde poznat. Jo, prosím tě, oba dva to jsou bezdomovci, ještě nemáme totožnosti, zkusíme to, myslím si, že každý má tak minimálně trojku v krvi. A ty tak, jestli tam vidíte na záznamu, že jí kope do hlavy, tak ať si rozhodne policie. Prosím tě, ten, co sedí na lavičce, tak asi tak 7 až 10 krát opnul do hlavy, nebo šlapal po hlavě, tak co sedí na chodníku. No, ale šlapali po hlavě pořádně. Paní nadechala 1,5 promile. Nicméně, vzhledem k tomu ke své opilosti a že není schopna nějakým způsobem rozpoznat, jestli může mít zdravotní potíže nebo nemůže následkem toho kopání do hlavy, tak jsme volali na záchranku, tam jsme to zkonzultovali a posílají sem auto, jo. Jo, super, děkuju. Astra 30, RZ 159 na místě.